Nástupem všech soutěžních týmů, přinesením vlajky a zapálením ohně začaly dnes druhé luhácké olympijské hry na základní škole ve Vsetínském Luhu. Děti složili olympijský slib a soutěžní klání začalo. Děti čekají individuální sporty, jako je třeba hod kriketovým míčkem, skok do dálky z místa, skok do dálky s rozběhem, případně ještě balanční plocha, šlapadla, takové dovednostní hry. Týmy jsou nakombinovány tak, aby byly vyvážené, proto jsou v něm zastoupeny děti od 1. do 5. třídy. A jména týmu si dali podle názvů okolních států. Olympiáda je rozčleněna do 2 dnů. Těmto 2 dnům ještě předcházela také příprava, kdy děti zpracovávaly informace o daném státě, který si vylosovali, takže vlastně i vědomostní část to mělo. Vyhodnocení proběhne v pondělí. Vítězové si odnesou sladkosti, drobnosti a samozřejmě medaile. Tradice luhácké olympiády vznikla před 4 lety v olympijském roce. No a protože chceme dětem přiblížit historii olympijských her a hlavně je přivést ke sportu, naučit je radosti z přirozeného pohybu. Důležitá na celé akci je především společná sportovní aktivita celé školy, kdy se ti starší starají o své mladší spolužáky a pomáhají jim při zdolávání sportovních disciplín. My jsme Francie a tréninky nějak nebyly, my jsme byli vlastně ve třídách a dělali jsme si nějakou prezentaci toho týmu. Trénovali jsme nejmi tak hodně dlouho jsme trénovali a to je můj tým Velká Británie. Červená, bílá,